Tak a takhle v dálce se nám vrací. Vysmátej. A to jsem si ji nedotkl. To jsem měl tažený ty ruce i. Tak jim to budeš vrátit, jo. Asi jo, oni ať mi vrátí vstup. No. To mi zadýchaný. Ale tak jaký to bylo to? Když jsme se bavili super, naposled, tak si moc nebyl mluvnej. Super, vůbec nevěděl, co se děje v tom vzduchu, tam se mu mávalo, tyhle. Ale jako tyhle dobrý, no. Jako zajímavý, tyhle pocit, jsem stál na té rampě. A chtěl se teda dotknout a nedotknul jsi se. Chtěl jsem se dotknout a nedotknul jsem se, ale docela dost mi přišel, že jsem se nedotkl. Ale jako dobrý. A jsi spokojený se zážitkem. Já to budu 2 dny trhat třešně teda. Dobře investovaných $180. Super.